Tak, dneska si dáme trošičku vodítko, chůzi na vodítku. A jakoby co s tím, když má pes tady ten styl, že táhne vlevo, vpravo, do všech směrů. A tak on nám netáhne, výborně, ale snad jo. A co vlastně s tím dělat? První věc je chyba. Chyba je tohle, že necháte takhle dlouhou šňuru a psa necháte takhle lítat ze strany na stranu. On prostě tím, jak má, to je vlastně stopovačka pro něj, protože to má skoro 3 metry, tím, jak má takhle k dispozici velký perimetr, ve kterém se může pohybovat, tak bude hrozně nesoustředěný. Bude roztěkaný, nesoustředěný a bude takhle lítat, jo, vlevo, vpravo, táhat, vlevo, vpravo. Protože mu to fakticky umožňujete. Vy mu prakticky říkáte, hele frajere, máš k dispozici 3-metrovou šňuru, tak si s ním dělej, co chceš, a on, OK, super, jo, a táhá, a táhá. Tím pádem má velice nesoustředěnou hlavu, neklidnou hlavu. Čím víc má neklidnou hlavu a roztěkanou hlavu, tak teď, když se objeví někde pes, tak co on udělá? Vystartuje. Jo, machruj, machruj. Tak, a vystartuje. Vystartuje proč? Protože má neklidnou, nesoustředěnou hlavu a je daleko před váma. Pokud je pes daleko před váma, je první, kdo to řeší, je první, kdo řeší situace. A bude ji řešit popsím, to znamená vystartuje, zachová se blbě, zachová se primitivně, jo? A tím pádem, když my ho budeme chtít učit u nohy, tak tohle to pracuje obrovským způsobem proti nám. Ten pes bude muset chodit většinu času na ty vycházce jakoby z začátku u nohy, aby to přijal za standard, aby se dokázal vůbec soustředit na to, že má jít rovně. Že má jít rovně a že má jít vedle vás, že má jít ve stejné vzdálenosti od ty nohy, že si má držet i stejný směr, jo? Takže tohle to je prostě velká chyba, kterou vy nebudete dělat, protože pracuje proti vám. Ano, psa můžeme pustit vyčurat, nebo vykadit, nebo cokoliv jiného, ale s tím, že pokud to potřebuje to psisko, tak my ho tam pustíme, zastavíme, necháme ho to udělat a vrátíme si ho zpátky k noze. Tahle funkce jakoby se vám strašně vyplatí ve městě, kdy ten pes se prakticky pořád drží potom u vás, jo, soustředí se i na vás, spolupracuje s váma, a než někde lítá a vy vlastně ve stresové chvíli se ho snažíte skočírovat a on to jakoby neudělá, on do toho nepůjde, protože je zvyknutý takhle lítat, být roztěkaný, nesoustředěný, nervózní, jo, a nespolupracovat. Takže začneme tím, že za prvý je úplně jedno, jestli si vodíte psa u levý nebo u pravý nohy. Nejsme ve služebním tréninku, takže to nemá úplně opodstatnění a ten pes může chodit u kterýkoliv nohy, jo? Není podstatný prostě u který nohy je. Takže se nefixujte na to, jestli je u levý nebo u pravý, fixujte se na to, že umí chodit na vodítku a že na něm chodí hezky. Tak, jdeme na to. Já teďka budu trošičku méně mluvit, ale vysvětlím. První co, vodítko je omezení. Vodítko je od slova vodit, jo, takže je to určitý omezení pro toho psa, tak aby psisko pochopilo, že ho vedu, tak ho nemůžu nechat odbočit kdykoliv on si uzná za vhodný a koriguji ho v podstatě tou rukou jemně, než kubavými pohyby. Jemně a pořád jemně, až ho přesvědčím, že nemůže odbočit kdykoliv chce, že to nejde. Že ta šňura má omezenou délku a on tu délku musí respektovat. Takže vodíme, korigujeme, změníme směr, vrátíme k noze. Tak, to je ono, tohle. Ve chvíli, kdy se na vás takto podívá, během toho tréninku, tak vždycky to je takový malý vítězství. Ten pes se o vás zajímá, jo? Nezajímá se o mozku, co máte v kapse, nenavadíte ho. On se vás jakoby ptá, hele, strýdo, co? No co, soustřed se na mě. Znova, krátkej pohled. A vždycky je pravda, že jako z začátku je psisko nabuzený, když vyjde ven na vycházku. Tak, vrátka. Tak, on se musí vrátit ty noze sám. Protože to je jeho místo. To je ono. Šikovnej. Nechválíme moc, když začneme moc chválit, roztěkáme ho. Bude rozrušený, roztěkaný. A už to bude špatně. Jo, už to nebude ono. Korigujeme. A dívejte, jedna důležitá věc. Pokud to budu držet permanentně, tak to v tahu bude tahat. Tu šňuru po každý korekci musíte prověsit. On si má zvykat na to, že je normální jít uvolněnej vedle vás. Pokud tahá dopředu, přibrzdím ho směrem dozadu. Nezvedám, nepřetahuju se s ním. Pokud se moc roztahá, vrátím si ho, ano, vrátím si ho k noze, udělám jeden krok, přibrzdím a teď můžeme jít. Tak, pořád sledujete hlavičku psa, koukáte pořád jenom na psa.
Vidíte, že nepoužívám žádný škrťák, nic takového, obojek by psovi měl být pohodlný, jo? Tak, a tajemství toho spočívá v tom, že vy se nemáte prát s tělem psa, což dělá většina lidí, že se přetahují furt se psem. Vy máte pracovat s hlavou psa. A to fyzicky i psychicky. To znamená, já po něm vlastně chci, aby tohle maličký, co má mezi ušima někde, tam asi bude mozek, předpokládáme, že nějaký buňky funkční tam budou, tak vy chcete, aby se tohle soustředilo na vás. Aby se tohle soustředilo na sebe menší signál skrz vodítko, protože to je místo povelu. V podstatě nebudu opakovat furt dokola gnoze, jak idiot. Když mám vlastně tohle, já ho vodím skrz tuhle šňůrku, to je naše spojení mezi náma dvěma. Tak a když já to budu používat příliš silově, budu furt se tahat se psem, on bude dělat to stejný. Když to začnu používat citlivě, on bude dělat taky to stejný. Začne to používat citlivě. Takže pokud potřebuju navádět ho k té noze, tak mu pořád koukám na hlavu a usměrňuju jeho hlavu. Já mu neusměrňuju tělo. Usměrňuju mu hlavu. Tak. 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 Hlavu. Jo, všimejte. Čekej. Ne, čekej. Sed. Sedni. Tak, čekej. Čekej. No, fešak si. Usměrňuju hlavu. To znamená, představte si to takhle, že máte před sebou kuličku, která se vám kutálí a vy jemnýma šťouchancema pomocí tyčky udržujete furt v tom rovným směru, tak aby se kutálela rovně. Ona se furt vychyluje vlevo, vpravo, přidává, zpomaluje, no prostě a vy to jenom korigujete. Aby ta kulička byla furt vedle vás, furt držela směr a tempo s váma. Něco podobného je tohle. To je taková malá rtuťová kulička, která je strašně roztěkaná. Lítá zleva doprava, zleva doprava. A vy ho pomocí toho vodítka pořád udržujete jenom v tom přímém směru, aby jel jako po kolejích a samozřejmě udržujete správný tempo. Aby nepředbíhal, neodbíhal nikam, jo, nebrzdil zbytečně. To je vlastně ten princip. Takže takhle se to učí ten pes. A děláme to dokola, dokola. Ono to na poprvé třeba nebude úplně dokonalý, ale už spoustě lidí jsem dokázal na tréninzích, že třeba během 20 minut se to ten pes prakticky naučí a začne pracovat. Záleží, jak moc je inteligentní, jak moc se s tím pere a taky jak moc je zkažený, jo. Tak pojď, šup. Tak znova. Hlídáme hlavu, protože kam půjde hlava, když odbočí hlava, tak tam půjde zbytek těla. To je ten jeho ožralý styl anakonda, jo? On se vlní zleva, doprava, on chce všechno stihnout a ta hlavička jeho se s tím hrozně pere. To je ono. To je ono. Tak. A upozorňuji tím zvukem výrazným, jakože hej, vnímej mě, kde jsem, jo, aby se zorientoval v prostoru a sám se vrátil na to místo, on se má vracet sám, já ho nemám silou tahat, lidi dělají tohle, vrátěj toho psa silou. Prosím vás, to nedělejte nikdy, protože je to kravina, ten pes to nesplnil sám, on to má dělat jako ze svý vůle, on má použít tohle, ty čtyři buňky, co tam má. A má se vrátit jakože ve stylu, jo, já vím, co mám dělat, já se mám vrátit k té noze. Jo, takže to je vlastně ono. Necháme ho počuchat. Hodí si značku. Pojď. Vrátí se mi k noze. Sám. A jdeme. A pořád pamatujte ještě jednu drobnost. Pokud ten pes je motivovaný, což je většina psů, do pohybu, tak pro ně úplně není přirozený důchodcovský tempo, jo? Musíte trošku přidat do kroku i vy. Ten pes se musí jakoby učit v tom smyslu, že je mu to i příjemný, komfortní to tempo. Takže nemusíte zrovna běhat ani klusat, ale můžete jít relativně svižně tak, aby mu to bylo příjemný. Aby on se v tom taky dokázal v tom tempu jako najít trošku, jo? Obzvlášť ze začátku. Tak. Všimněte si, jak často ho jenom napomínám skrz to vodítko. V začátku je to často. No dobře, tak se s toho neposerem, jo? Ale žádný velký škubání, žádný velký škrcení, nic takového po vás nikdo nechce. Jemný korekce. Cuk, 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 cuk. Čekej. A prověsit. Všimněte, prověsit. Zastavit, prověsit. Pes nesmí čekat v tahu, jo, pes nesmí chodit v tahu. Proto je důležitý, že ho sice upozorníte, že hej, táhneš, brzdi, došel si na konec vodítka, ale souběžně ho učíte zrovna tuhle kaluš, no výborně.
Tak souběžně ho učíte, že tah není normální. To znamená, že spolupráce je vědomá a je vedle nohy, si to hlídá on svojí vlastní hlavou. A ne jenom proto, že ho tam držíte silou. Což samozřejmě chvíličku u něj potrvá. Přeci jen je to pes nějaký odchycený někde na ulici. Takže kdo ví, jestli vůbec někdy chodil na vodítku předtím. No to je ono, už to začíná být lepší. Opět, jo. Jenom přicukávám. Nedržím takto v tahu. Lidi sklouznou do toho, že takhle držej toho psa, všimněte. A on prostě táhne proti tomu. Je tam silný protitah, všimejte. A vy ztratíte naprosto cit pro korekci. V té chvíli, kdy ho držíte jenom silou, tak už ho nedokážete jemně korigovat. Už nemůžete tu kuličku nasměrovávat, která se kutálí po té ulici tam, kde vy potřebujete. Protože na ní tlačíte silou a on tlačí proti tomu. A další věc, v té chvíli dojde k tomu, že se vaše ruce unaví za chvíli. Budete mít unavený křečovitý držení těla a i rukou. Takže ta ruka musí být uvolněná, já to držím takhle lehce a jenom ho přibržďuju. Ruka uvolněná, volná, žádná křeč. Tak, pojď. Změny směru jsou důležitý na začátku tréninku, protože psa učí, že vás má následovat, že si vás má hlídat. I častý zastávky, jo? Je to rozšiřování takový vědomí spolupráce u toho psa. Sed. Sed. Sedni. Tak. Čojk. Ahoj. Čeky. Tak, pojď. To je ono. To je ono už. Těch korekcí musí ubývat, jo? Ono to nemusí být první den perfektní, ale mělo by tam být nějaké zlepšení. Ten pes by to měl začít dělat jakž takž dobře. Tak ještě pokračujeme. Čekej. Jo? A třeba můžete vložit do toho tréninku tohle. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Ne. Čekej. Uvolněný, uvolněný. Pojď. To už je ono. Čekej. Pojď. To je ono. Čekej. Pojď. No, to je ono. Už to začíná být dobrý. Další věc, jo? Nenechte psa spěchat. Pořád pracujete s hlavou. On si musí uvědomit, čekej, že mu na ty vycházce nic neuteče. To, že bude někam spěchat, furt a chvátat a tam dopředu běžet, jo? A tak vlastně se tím nic nemění, ta vycházka mu akorát uteče rychleji. Když bude naopak klidněji, bude mít klidnější hlavu, tak se líp soustředí na vás, bude méně reaktivní na podněty z okolí. A co je podstatný pro mě, tak hlavně bude chodit klidně. Tím pádem já nebudu chodit z vycházky utahaný, jo? Tak pojď. Takže uklidňujeme hlavu, pracujeme s hlavou psa. Nejenom, že fyzicky vedeme hlavu, protože pravidlo, kam jde hlava, tam jde zbytek psa, ale taky pracujeme s tím, co on, jak si myslí, jakoby, jak, nad čím přemýšlí, jak se chová. Tohle je pro vás hrozně důležitý. A vy potřebujete uklidnit hlavu. Když uklidníte hlavu pejskovi, tak uklidníte zbytek psa, celé tělo. Tím pádem máte klidného psa. To je to, co tam brblají všichni. Hej, sakra, že má zlomený psy. Ale hovno, my máme klidný psy a pracujeme na tom systematicky dlouhodobě. Jo, takže to je vlastně ono. My uklidňujeme tomu psovi hlavu, tím pádem máme jako výsledek klidného psa jako celek, nejenom tu hlavu samotnou. Hlava ovládá psa. Nejenom, že ho vede, pojď. Nejenom, že ho vede, ale taky ho ovládá. A když je klidná hlava, je klidný tělo, to si pořád připomínejte. Tady ty psy mají samozřejmě sklony ke vzrušivosti, k unáhleným reakcím, ke zbrklosti a takovýmhle věcem. Ale to přece neznamená, že to musíme jakoby u nich podporovat. Tak, čekej. Sed. Sedni. Sedni. Džerba, ne. Joeyk, tady.
Čekej, sedni. Další blbost. Pes se má o vás zajímat, protože máte něco zajímavého. Ale hovno. Pes se má o vás zajímat, protože jste zajímavý. Vy sami jako člověk. Vy sami tím, jak komunikujete a co děláte, jak se chováte. A tu pozornost si nekupujte. Je to prostě blbost. Pes k člověku je vázaný celkem hezky a není důvod jakoby furt ho jenom uplácet a něco si prostě, něco mu slibovat za to, že něco udělá. Vidíte, že tady Joey, ten mě zná jako prakticky chviličku a relativně hezky na mě kouká, vnímá mě, visí mě a já mu nic neslibuju, jo? Ptá se mě, proč? Protože komunikuju přirozeně pro něj, klidně, trpělivě, jo? Občas důrazně, když je třeba, no to psiska milujou prostě, oni takhle fungují hezky. Tak pojď. No, to už je ono, už chvilkama jde úplně hezky, uvolněně a rovně. Tak, přibrzdíme trošku. To je ono. Jo, takže nemusíte chodit jako z každé vycházky úplně vyflusaní, utahaní, když přijmete prostě jednoduchý fakta. Pes chodí prostě u nohy, chodí klidně, pokud ho to naučíte, pokud mu to ukážete, pokud mu umožňujete jenom lítání tam a zpátky jak nějakému blbcovi na dlouhý šňuře. A ještě s nějakou tou omluvou, typu, on se potřebuje vylítat, tak se nedivte, že v životě nebude chodit na vodítku hezky. On potřebuje jít unavit hlavičku, nejenom tělo. A unaví hlavičku hlavně tím, že něco dělá, že se na něco soustředí. Ne tím, že je nesoustředěný, rozlítaný, jo, že lítá všemi směry. Pomalu, čověku. Tak. Čověk. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Joeyku. No, tak si běž počuchat. To je ono, jo? Já ho teďka nechám počuchat, ale s tím, že strašně důležitá věc v celém tom procesu je, nikdy mě nikam neodtáhne. Pokud pes zjistí, že vás může někam táhnout a že tím pádem dosáhl svýho, tak to bude dělat. Protože prostě mu to nevadí vyvinout nějaký úsilí, nějakou silu k tomu, aby si získal svoje. A to, že vás tam odtáhne, no tak vás tam odtáhl, teď mu to přece neva. Takže pokud chce jít něco čuchat, něco čurat a udělat si to svoje, co on potřebuje, tak já jenom zastavím. Ale nenechám se nikam tahat. A v momentě, kdy usoudím, že už je to hotový a on chce jít dál, tak ho navedu zpátky k té noze. Joey. Takhle. Zastavím. Čekej. Čekej. Uklidním. Klid poznám jednoduše tak, že netahá, že se do vodítka neopírá a můžeme jít. A je to. A to je ono. Takže. V tomhle duchu. Jo, nezapomeňte, je to první trénink. To znamená, Joey to ještě dneska nebude umět skvěle. To nevadí. Pokud se to bude trénovat každý den a dáme mu znova a znova šanci se to učit a budeme trpěliví a hlavně velice, velice důslední, tak se to po chvíli naučí. To znamená, nechtějte ten okamžitý výsledek v tom, nikdy nikam neotáhne. Nechtějte ten okamžitý výsledek v tom, že ten pes na vás civí a chce mňaminu, proto jde u nohy. Chtějte systematickou práci, ve které ten pes jakoby se to naučí opravdu trvale, dlouhodobě ze svý vůle a pochopí, že vás následovat a jít s vámi jakoby na procházku je v pořádku, že je to dobrý. Že mu nic neuteče, může být klidný, může spolupracovat. Tohle po něm vlastně chcete. Tak. Tu změnu v té hlavě. To chcete. Klidná hlava, klidný pes. Klidná hlava, méně reakcí na okolí. Klidná hlava, lepší korigovatelnost. Joey. Tak. Pomalu, Joeyku. Kde je to tele? Tady. Tak. A dívejte, pokud tahá a nevnímá, co udělám. Budu na něj řvat? Ne. Procvičím. No. Pojď. Čekej. Sedni. Joey, sedni. Joey, sedni. Tak, procvičím. On chce jít tam, ale my tam vůbec nepůjdeme. Všimněte si, jak si na to fixl. Doudává směr a tempo. Psovod, pojď. Tím pádem tam nejdem. Ne proto, abych mu něco dokázal, nebo něco podobného, ale proto, abych ho naučil smířit se s tím, že ta procházka neprobíhá tak, jak úplně by si on přál a že je to o spolupráci nás obou. Já mu něco umožním, něco mu dám, ale chci něco na oplátku. No, chvíle, už je to dobrý, to už je ono. Takže když s ním budu pracovat ještě zítra, dám si tu práci, že opravdu ho takto protrénuju, tak si myslím, že se výrazně zlepší na vodítku. Jo, v neděli ještě budem trénovat s majiteli a Joeyček už to bude umět potom. Relativně hezky.
Samozřejmě, odpuste mu to, že když vyleze ven, je natěšený ten pes. Vždycky bude, jo, těší se, má radost. Je to výlet, je to jeho chvíle, je to prostě to, na co čeká celý den, jde se ven. Pro psa je to hrozně důležitý rituál, to, že se vlastně dostane ven. Jo, na to on čeká celý den prakticky, většina psů. A v té chvíli samozřejmě to vzrušení je pro něj silný. Takže prvních pár minut bude mít tendenci jakoby být hodně zbrklej na tom vodítku. My se z toho nebudeme sypat ani hroutit, ale budeme systematicky korigovat a čekáme na chvíli, kdy on se uklidní. Což je právě těch prvních pár minut. A potom vlastně už ten pes pracuje hezky, tak jak teď. Tak. To je ono. To je ono. Tady ono. Čovík. Tady. Tak. Čekaj, všimněte, že střídám nohy, jo? Ono se to hodí potom, když jdete po cestě, po chodníku a podobně. Můžete psa prohazovat zleva doprava podle toho, jak potřebujete, on nezmatkuje. On jako i ty obsesivní psi, co chodí jenom u ty jedny nohy, to je potom někdy na obtíž, když je mám vést, popravdě. Tak. No je takový přežitek služebního tréninku, ale v praxi to úplně opodstatnění nemá, takže... Nebo spíš v běžném životě sociálním. No, to už je ono. Tak, v téhle chvíli ho držím v pohodě dvěma prstama a jemně koriguju. Nemám urvaný ruce, nemám sedřený ruce, nejsem dojebaný z toho. Tu už začíná, ještě se furt motá. No, styl ožralé anakondy. Ale takhle to spravíme, jo? Postupně, polehoučku, nenápadně, den po dni. Až to bude dělat úplně jak naši psi, že chodí nádherně rovně. A naprosto přesně vědějí co, jak, vnímají mě, vědějí kde jsem, mají povědomí o tom, jak rychle jdu a podle toho spolupracuju. Čovík, pojď, změny směru, jo? Nečekaný změny směru. On se totiž zamyslí, soustředí se na něco vepředu, přestává v tu chvíli vnímat, kde vy jste, jak rychle jdete a proto tu změnu směru uděláte. Čovík! Jovičku, pojď tady. Šup. To je latko. Tak, čekej. Joviček, sedni. Sedni. Tak, čekej. No. Čekej. A čekáme na to uvolnění a na otázku. Tohle je otázka. Když se na vás zeptá, když se na vás podívá zase, není to ten prázdný nacvičený povelkuk, očičko, jo, není to nic takového. On se na vás dívá, aby se podíval, jak se cítíte a zeptal se vás, tak co ještě, co budem dělat, ještě něco si přeješ nebo ještě něco, co teď, jo, jakoby je v tom ta otázka, je v tomto zeptání se a kontrola vás, jak se cítíte. To je pro psa hrozně důležité. Takže žádné prázdné kouknutí jakoby ve stylu, že se podívat musí, protože je odměna a nacvičený, ale protože se o vás zajímá. A ve chvíli, kdy jsem ho posadil, tak on to splnil a podíval se na mě, tak co? Mám to, tak co děláme dál? Nic, čekáme. Jovík? Jovík? Jovíček? Jovíček? Jový? Jov? Teď mi pozornost nebudeš věnovat, jo, ty prevíte. Ne, ne, čekej. Kam jde, dívejte, kam jde hlava, tam jde zbytek psa. Když mu řeknu pojď, pojď. A půjde do strany. Jo, koukal tam, stáhne ho to. To znamená, veďte hlavu psa. Pracujte s hlavou psa. Korigujte ho vždycky, když ta hlava vybočí. Hlavička předběhne nebo hlavička vybočí, v té chvíli ho korigujete. A mezi tím hned prověsit vodítko. To je ono. Co on má chudák z té procházky? Tohle není procházka, tohle je trénink, jo? Pokud by někoho napadlo tady ty keci tam nějak psát nebo vymýšlet. Teď trénujeme, teď nejsme na procházce. Samozřejmě mu umožním si udělat svoje potřeby, takovej dráb opravdu nejsem, ale jsme v tréninku. A trénink není hra, tak jak si spousta lidí myslí. Ono to psa má bavit, nemá u toho být zdrbnutej, ale není to zábava ve stylu je, jdeme si hrát, všecko bude sranda, zábava, funny, funny, hovno. Jo, je to, ten pes by to měl brát trošku vážně a aby to bral vážně, tak to musí být vážná věc a musíte se u toho chovat vážně. Nejenom jako rozjuchaný blbci, co furt se k němu chovají jako k miminku. Nic takového. Jo, to pes nepotřebuje k životu, to chcete vy. To je reflexe vás samých. Vy chcete miminko, tak se k němu tak chováte. Ale Joeyk, Joeyk. Už se mi ztratil, takže ho vrátíme, sklidníme, posadíme, sed. Tak. A pojď.
Čovík. Ne, čekej. Pojď. Čekej. To je ono. Na nožičku mi sedni, ano chlape. Pojď. Čekej. Ano. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Čekej. Pojď. Ztrácí se zpátky ke mně. Čím víc ho musím korigovat, on přesto tu vzdálenost protahuje, jakoby odchází, tak se mi ztrácí ten pes, jo? Čím dál bude ode mě, tím hůř mě bude vnímat, tím hůř bude spolupracovat. Musí se opravdu držet u té nohy. Neměl by vás nějak zvlášť předbíhat. Čovík. Čekej. No, to už je lepší. Jo, v tomhle tom bodě se dostáváme na zlepšení asi 40% po prvním tréninku, což je super. Čovík. Čekej. Čovíku, ne. Ke mně pojď. Čekej. Sedni. Největším nepřítelem je lenost a důslednost. Když se vám to nebude chtít dělat každý den a pořád, tak toto obsah v životě nenaučíte. Furt budete někde na půl cesty. Dělejte to každý den, každý den, každý den, každý den. Muze života neubude, když takhle budete trénovat třeba 2 týdny v kuse. Naopak, budete si užívat procházky vy i on mnohem víc společně. On nebude mít utáhnej krk, nebude hysterický, frenetický a vy budete mít klidný, uvolněný ruce, budete si cítit oba dva mnohem líp. Takže vydržte to třeba týden, dva, tak to trénovat a nevyserte se na to, že na poprvé to nebylo perfekt. No tak nebylo, a co jako, jdeme znova. Jo, konzistence, důslednost, to tam musí být v tom tréninku, to jsou slova, které si prostě opakujte. Pojď, čověku. No, to je lepší. To už začíná být ono. No, po 2 dnech tréninku už chodí takhle. Ale chce to fakt dodržovat, jo? Čekej. Pojď, pojď. Chce to fakt dodržovat. Dodržovat, korigovat. Kdykoliv kdy je třeba držet u ty nohy, chodit jenom u nohy. Prakticky nepoužívat žádnou stopovačku, žádný volno, a jenom u nohy, u nohy, u nohy. Nechce člověk na to vyprdne, nechce se. Není tam důslednost a chcete takový to rychlý řešení, rychlý wow efekt, tak to fungovat nebude. Pomalu. Je to důslednost a trpělivost, konzistence v tréninku, dennodenní. Čovíku, ke mně, kde máš být? Tady, čekej, sedni, sedni. Tak pojď. Joey, cool.